já jsem až po kolena v odblad. Za 60 metrů budete na vybraném místě. Dorazili jste do vybraného místa. Za 400 metrů pokračujte rovně. Hezky. Já, trochu od blata. To je to jo. Dobrý, je po obědě, jo? Je. No nevypadá. Ne, hodně se udělá. A ten ty, věří to.
za 450 metrů. Pokračujte rovně. No. Pokračujte rovně. Za 450 metrů. Pokračujte rovně. Za 450 metrů. Pokračujte rovně. Nasráz na dole, vyjel jsem z Dridova na těch 70 km první den, spál jsem venku pod rozhlednou, otestoval jsem spacák a karimatku, byl tu dobrý, ale bylo chladno, takže jsem tam musel nad ránem přihodívat. Pod rozhledný jsem měl domů Tenic, tam jsem spal v penzionu, potřeboval jsem dobý baterky, jak svoje, tak na kolo. A od tam jsem vyjel dneska ráno, pršelo, slabý slovo, lilo. Teď už jsou u Janovýho hradu, nebo byl jsem u Janovýho hradu a jedu na lednici, kterou líznu a jedu do Apola. Teď jsou na hlavní před lednici a jedno auto za druhým. Takže úplná paráda. No.
na rozleska, že? Já tak dále to nevidím, víš? Čaute. Čau. Vole, kdybys viděl, kde jsem jel, tak...
vidět doma, když můžeme do luftu. Nazdar!